Spolupráce s Gymnáziem Artekon je víceméně navazující spolupráce na již fungující v oblasti sportovního managementu. Je to další obor, který se ve škole otvírá a ta spolupráce je vyzkoušená, fungující a proto jsme automaticky po tom rozšíření sami sáhli. Přínos spolupráce z pohledu klubu je jednoznačně v možnosti nabídnout našim hráčům a hráčkám skloubení vlastně vrcholového sportování a náročnosti toho tréninkového procesu s kvalitním studiem. A přínos pro školu, věřím, z pohledu florbalu je ten, že ten sport určitě není profesionální a naši hráči a hráčky si uvědomují nutnost kvalitního vzdělání i pro rozvoj té svojí sportovní kariéry. Výhody toho partnerství už jsem vlastně asi trošku zmínil. Myslím si, že je to právě vstřícnost vůbec v ochotě skloubit ty režimy jak klubového života, tak studijního života. A ve své podstatě největší výzva je to dál prohlubovat, hledat tu, řeknu, ideální kombinaci, poměr, tak aby opravdu nebylo klišé to, že společnýma silama vytváříme prostředí, v kterém rostou nejen úspěšní vrcholoví sportovci, ale taky vzdělaný chytrý lidi s nějakýma studijníma ambicema. Já bych asi ocenil to, že vůbec jsme našli partnera v tady českém školství, který nám šel takhle vstřícně naproti a hledal s náma ty cesty, aby to zase nebylo jako klišé, že sport a škola patří k sobě, ale aby se to opravdu stalo realitou. A velkou výhodou a zajímavostí si myslím je teď přesun i lokální do Rostyl, do našeho sousedství, kde samozřejmě pro naše hráče a pro studenty Artekonu je to úplně ideální skloubení. My jsme asi hrdí jako klub hlavně na tu naší samotnou podstatu. Jsme tu jeden ze 4 klubů, který jsou tu od zrodu florbalu v Čechách. Považujeme se za určitou značku stability pro naše členy, což je ohromně důležitý, ať už pro ty stávající, minulý a nebo budoucí. A samozřejmě ohromnou radost máme ze všech úspěchů, který jsme na tom sportovním i nesportovním poli dosáhli a vlastně už to, že jsme dosáhli úspěchy prakticky na všech úrovních a chceme je dál, je pro nás obrovská výsada a zároveň závazek.